Ministr zdravotnictví Prymula při dnešních interpelacích prozradil, že přemýšlí i o tom, že by se Češi měli registrovat v restauracích a barech. V jedné z královéhradeckých hospod je kolega Filip Pultar. Filipe, ty jsi zjišťoval reakce hostů a také hostinských na výrok ministra zdravotnictví ohledně registrace. Jaké jsou? Dnes je to přesně rok od smrti legendy české populární hudby. Karel Gott zemřel v 80 letech na akutní leukémii. Toto smutné výročí si připomínají lidé například u jeho hrobu. Na pražských Malvazinkách je i reportérka Anna Bábovská. Aničko, kolik lidí dorazilo a platí tam nějaká speciální pravidla? V Bruselu začalo dvoudenní mimořádné zasedání Evropské rady. Lídři 27 se zabývají vztahy Unie s Běloruskem nebo Velkou Británií. Kvůli pandemii probíhají schůze jinak než obvykle. Tisíce středoškoláků zřejmě kvůli koronaviru přijdou o taneční. V těchto dnech totiž začíná sezóna společenských tanců a kulturní domy a sály měly praskat ve švech. Jak to vypadá v kulturním domě v pražských Kobylisích? Policie po 5 letech vyřešila jednu z největších brněnských loupeží. Gang lupičů za bílého dne vyloupil klenotnictví a odnesl si luxusní hodinky za více než 4 miliony korun. Policisté zloděje vystopovali až v Litvě. České dráhy změnily své přepravní podmínky a přidali tam položku o 1000korunové pokutě za nerespektování povinnosti nosit roušku. Pokud cestující ve vlaku nebo v hale nádraží bude roušku dál odmítat, může mít problémy i s policií. To pak může být pokuta až 10násobná. Boje na Kavkazu v oblasti Náhorního Karabachu pokračují už 5. den. Konflikt si vyžádal stovky zraněných a mrtvých, včetně civilistů. Obě strany sporu, Arménie i Azerbajdžán, odmítají mírová jednání. Klienti domovů pro seniory a sociálních zařízení, které jsou kvůli epidemii koronaviru uzavřeny, mohou dnes až do 22 hodin volit do krajských zastupitelstev a ve třetině republiky i do Senátu. Týká se to klientů asi 30 pobytových zařízení v karanténě. Rozhodčí nechali kontroverzně opakovat penaltu, která nakonec rozhodla. Mluví se o obrovské, téměř 500 miliardové ztrátě.